Věci vysvětlujeme na základě rozumu, ale děláme je srdcem. Emoce hýbou našimi organizacemi víc, než si to uvědomujeme. Dobrý den. Jmenuji se Tomáš Hančil a představím vám, jak chápeme změnu tak, abyste i vy mohli změny řídit ve vašich organizacích. Harvardský psycholog Jonathan Haidt navrhuje obraz slona a malého chlapce na jeho hřbetě. Tento obraz podle Jonathana Haidta daleko lépe vystihuje poměr sil, které cítíme, když řídíme změnu. Emoce mají daleko větší význam než rozum. A aby byl tento obraz kompletní, tak ho ještě musíme doplnit o cestu, kterou navrhují dva autoři, kteří v nedávné době publikovali knihu, která do značné míry změnila pohled na řízení změny. Jedná se o Dana a Chipa Heese v knize Switch. V češtině ta kniha již vyšla a jmenuje se Proměna. Oni navrhují ještě doplnit ten obraz o cestu. A ta cesta vede z minulosti do budoucnosti a my doufáme, že je do budoucnosti pozitivní. O tom, jak pozitivní budoucnost představit, o tom budeme mluvit příště. Jezdec, náš rozum, ten malý chlapec, ten potřebuje velmi jasné instrukce. Mnoho organizací při řízení změny definuje změnu složitě. A potom se stává, že nejasnost na straně cílové skupiny je interpretována jako nechuť změnu přijmout. Když jsme nedávno pracovali se skupinkou sester v jednom pražském zdravotnickém zařízení, tak jsme si uvědomili, že je velmi těžké přijmout změnu formulovanou jako zlepšení komunikace s pacientem. A to i po několikadenním komunikačním tréninku. Proto jsme tu změnu zjednodušili na 4 základní věci. Řekli jsme, v prvních 10 vteřinách udělejte 4 věci. Usmějte se, představte se, zeptejte se, naslouchejte. A těchto 10 vteřin je dostatečně krátká doba na to, aby jezdec byl schopen ovládat emoce, ovládat slona. To je důležitá věc, protože jezdec sice slona trochu ovládat může, ale nikdy ne na dlouhou dobu. Slon vždycky nakonec vítězí. A limitovat čas, po který by jezdec měl slona ovládat, je velmi důležité při řízení změny. Tedy pro jezdce formulujeme věci jednoduše a jasně, tak aby je pochopili malý kluk, a dáme mu dostatek síly na to, aby na krátkou chvíli zvládnul slona. Příměr jezdce a slona dobře ukazuje na poměr sil mezi rozumem a emocemi při řízení změny. Emoce hýbou procesy v organizacích. A tento obraz nám taky dává dobrý směr při hledání odpovědí na otázky typu, co dělat v případě, že všichni mají dostatek informací a přesto se jim do změny nechce. Nebo co dělat ve chvíli, kdy staré zvyky nedávají možnost novým zvykům, aby také zapustili pokořeny. Vraťme se k našemu příkladu se sestřičkami ve zdravotnickém zařízení. Když sestřičky měly všechny informace, ke změně komunikačního stylu něco chybělo. A chybělo to tak dlouho, dokud jsme nepozvali jednu z pacientek, aby přišla a sestřičkám vyprávěla, jak se cítila při své poslední návštěvě. A nešlo o to, co říkala, ale šlo o emoce. Šlo o to, že emoce naplnily celý sál. A najednou slon věděl, proč má jít, a byl ochoten poslouchat jezdce, který věděl kam a jak. Aby bylo řízení změny úspěšné, musíme se ptát také, jak je na tom cesta. Je prostě neschůdné? A jak má vůbec vypadat? Velkým nepřítelem je strach. A to platí o slonovi i o jezdci. Těžkosti, které nás na cestě čekají, musíme rozdělit na malé části tak, aby se jich slon ani jezdec nelekl.
Místo strmé stěny nebo skal je potřeba vytvořit schody. Nejlépe i zábradlí. Něco, o co se mohou jak slon, tak jestec při své cestě opřít. Jinou strategií je najít bílá místa. Najít, kde se věci dějí přirozeně dobře a zapůsobit na tyto situace tak, aby se rozšířily na všechny ostatní části. A ještě jinou strategií by bylo změnit jenom cestu a nestarat se vůbec o slona a jezdce. Bratři Hýsové ve své knize uvádějí mnoho příkladů. A já zmíním jeden, který je o sestrách, protože jsme o nich mluvili i dříve. Když sestry roznášejí v nemocnici léky, tak se jedná o velmi odpovědnou práci. Chybovost je nízká, pohybuje se někdy kolem 1 promile. Jedna chyba na 1000 roznosů. A přesto otázka zní, jak tento proces zlepšit. A když se na to podíváme jako na změnový proces pomocí obrazu jezdce, slona a cesty, tak začne být velmi rychle jasné, že nemá cenu přesvědčovat sestry, že se jedná o důležitou práci. Ani není problém v emocích. Oni dobře vědí, jak důležité je starat se o svého pacienta, protože s nimi jsou v kontaktu dennodenně. Zbývá cesta. A tam se ukázalo, že je možné dojít ke zlepšení. Ve chvíli, kdy umožnili sestrám nosit speciální vesty, které je označovali jako někoho, kdo nesmí být rušen při roznosu léku, chybovost se snížila na 50%. Najednou se ukázalo, že zlepšení vyrovnání cesty je to, co je potřeba, aby se zlepšil celý proces. Takže při řízení změny nemusíme vždycky pracovat se všemi třemi komponentami, ale stačí se zaměřit na tu, kde opravdu zlepšení je nutné. Řízení změny není snadné a tento jednoduchý model nám umožňuje analyzovat těžkosti, které nás při řízení změny potkávají. Můžeme se vždycky zeptat, je to otázka jezdce, tedy rozumu, je to otázka slona, tedy emocí, nebo je to otázka cesty, tedy prostředí, ve kterém se má změna odehrávat. Tato jednoduchá analýza je vlastně kompasem pro výběr dalších technik, které při řízení změny využíváme. A jak dobře víme, změn bude v našem životě čím dál tím víc. A tak vám přeji, aby s tímto modelem vaše řízení bylo úspěšnější. Děkuji vám.